správně, nemám to správně zamíchaný, to je jedno, jakoby já to nějak moc neřeším ještě. Jsem to tady trošku posral, no. No to je právě ono, že to míchání zatím já nemám ještě moc dopilovaný. Zkusíme teda, jdeme na to. Takže nebudu teda teďka dělat ten. Tak jakoby aspoň si to nezničíš, jo, takže to jako může být dobrý. Hotovo, ty vole, to jsem měl jinak rychle. Jdeme modrý. Takže crossby jsme měli. Teďka takhle. To mi to furt chvilku trvá samozřejmě, než to dodělám, protože prostě, jak říkám, jsem v tom úplnej začátečník, takže neumím fakt jako skoro nic, zatím jako by jsem rád, že tu kostku dokážu složit. A jako zatím to neskládám úplně za nějaký nejšpatnější čas. Nejšpatnější čas, to je nový slovo moje, nejšpatnější. Takhle. Holy shit, už to mám hotový. Hej chat, sub 2 minuty, minuta 59 a 55, new PB, po 2 minuty chat, dobrý, kámo, to je fakt asi rychlejší možná, nebo jsem měl třeba jako náhodu, jo, na 50, 55 chat.